Krásný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme úterý 7.4.2020 a já obvykle říkám, že uslyšíte zprávy z pera Terezy Spencerové. Jedinečné a vtipné zprávy ze světa, který není přívětivý ani vtipný. Už vám to nikdy neřeknu. A tak ráda bych vám to řekla. Proč? Protože Tereza Spencerová už není mezi námi. Za mě vám více řekne paní Martina Landergott, která uveřejnila na Facebooku tento příspěvek. Přátelé, je mi moc líto, dnes ráno byla nalezena mrtvá Tereska. Tereza Spencerová, zřejmě srdíčko, se kterým byla dlouhodobě nemocná. Na tváři měla klidný výraz, jako by spala. Zemřela včera doma kolem 22. hodiny u cigárka v posteli se svými milovanými Fenkou Chelsea a kočičkou Prckem Felis. Myslím, že si to objednala hezky, ale moc brzo. S Terkou byla legrace, někdy i vášnivé debaty o geopolitické situaci ve světě, byla svá chytrá, vášnivá, rebel a přitom citlivá. Byla jedna z těch novinářek nebo novinářů, kteří neseděli v hotelu u Rautu a šli do města a zjišťovali v místních ulicích od lidí, jaká je situace, a ne vždy to bylo bezpečné. Právě proto se stala v roce 2015 první českou novinářkou, jíž poskytl rozhovor syrský prezident Bashar Assad. Často to byla právě ona, která přinášela nejaktuálnější informace o tom, co se kde skutečně děje na Blízkém východě, který cítila jako svůj druhý domov. Stáří si plánovala dožít tam. Asi před 14 dny jsme měli jednu z vášnivých debat o migrantech. Nakonec jsme se obě zasmáli, pochopili a přátelsky objali a respektovali, protože Tereska byla v jádru bodrá a přátel si cenila stejně jako já. Sama se rozmluvila o tom, že už viděla hodně, ale co ji dostalo nejvíc, byl jeden záchytný tábor, který kdysi před lety, a že nikdy nepochopí, co jsme my, lidi zač, říkala o tom, jak se tam cítila jako v říši mrtvých, v jednom z táborů, do kterého utekli lidé před válkou. Většina o někoho přišla a měli strach, že si pro ně přijdou. Dojali ji ženy, které přišly o děti, a muže a sami se ujímali a objímali děti, které přišly o své rodiny. Jak se tulili v hadrech, na sobě a při sobě, neměli skoro nic, leželi v noci v klubkách na zemi na kartonech papíru, aby jim bylo teplo. A tenkrát někdo od teplé večeře u stolu rozhodl zabránit humanitární pomoci tomuto místu. Říkala, jak se cítila, když je polonahé ve sněhu opouštěla, protože jí vypršelo vízum. Bolelo jí srdíčko z toho, jaký je svět. Moc doufám, že dojde tam, kde je doma a že se tam všichni jednou setkáme a povíme si to pak. Teresko, přeju ti rovnou stezku a světlo na cestě domů. Takže vážení a milí posluchači, já jsem Tereze Spencerové dala hlas a dnes jsem nechtěla uvěřit, že ji nikdy už nebudu číst. Vážení přátelé, a teď se podíváme do světa. Průlet koronavirovým světem za posledních 24 hodin. Jak vypadá stav? Počet testovaných nakažených koronavirem vypadá následovně. Zveřejňujeme čísla z Univerzity Johns Hopkinse z Baltimoru, ze státu Maryland.
Celkem potvrzených případů je 1 345 048. 74 565 lidí zemřelo. Na vrcholu žebříčku se drží USA s 366 614 potvrzenými a 10 783 mrtvými. Druhé Španělsko, 136 675 potvrzených. Zemřelo 13 341. Itálie na třetím místě, 132 547 potvrzených případů. Zemřelo 16 523 lidí. Čtvrté je Německo. 103 374 lidí potvrzených v nákaze a 1810 zemřelo. Pátá Francie. 98 963 nakažených, 8 926 zemřelo. Šestá Čína. 82 665 zemřelo 3335 lidí. Sedmý Irán, 60 500, 3739 lidí zemřelo. Velká Británie, nakaženo 52 279, zemřelo 5385 lidí. Deváté Turecko, 30 217 pozitivně testovaných, zemřelo 649 lidí. Desáté je Švýcarsko s pozitivně testovanými 21 657 lidmi a zemřelo 765 občanů. Česká republika je na 25. místě, takže jsme si o jedno místo polepšili. Provedeno bylo 91 247 testů. Pozitivních podle posledních zpráv je 4828 osob. Zemřelo 80 lidí. Uzdravilo se 127 lidí. Samozřejmě, že každou chvíli se stavy mění. Bohužel k horšímu. Teď se budeme věnovat té první nejvíce nakažené zemi. Vévodí na prvním místě. USA se špatným zdravotním systémem selhávají. Země zaměřená na biznis, lidé zaměření na konzum. Tak to vypadá evoluce? Nikoliv, tak to vypadá degenerace. V kritické situaci se systém jeví jako středověk. Na krize USA stavěny nejsou. Lidé zde nebyli vedeni k žádné disciplíně. Situace je zde tristní. Demokraté a republikáni spolu soupeří a celá situace je spolitizovaná. Prezident Donald Trump prosazuje látku chlorodin, která se používá k léčbě malárie a dalších nemocí, jako možný lék na COVID-19. Zatím však neproběhly u této látky klinické testy, které by něco takového prokázaly. Látka je však známa delší dobu, ale není zájem farmaceutického průmyslu tuto látku testovat. Nebyl by z ní vzhledem k ceně žádný velký zisk. Ovšem někteří lékaři Reuters sdělili, že podávání jen po krátkou dobu této látky je minimální riziko. Po nasazení léku se dokonce zdravotní stav zlepšil momentálně a asi nikdy jindy nelze prokázat, že by ke zlepšení u těchto pacientů bez podávaného léku nedošlo. Podíváme se, jak vypadají testy. Americké středisko pro kontrolu a prevenci nemocí trvalo na vývoji vlastního testu. Takže testování je problematické, protože testy, které byly v USA vyrobeny, se ukázaly jako nespolehlivé, což znamená, že lidé ani nevěděli, že jsou nakaženi a de facto přenášeli tuto chorobu na další.
Ta situace je tam opravdu zoufalá. Doufejme, že snad přece jenom se najde nějaký lék, který by mohl aspoň trošku tu situaci tam vylepšit. A stále ještě jsme v koronavirovém světě, nicméně tady u nás doma. V úterý rozhodli poslanci o prodloužení nouzového stavu. Nyní má trvat do konce dubna. Vládní návrh o tom, aby nouzový stav trval do 11. května, tak podpořen nebyl. Původní vládní návrh zahrnoval prodloužení nouzového stavu o 30 dní do 11. května. Tento návrh hájil před poslanci předseda vlády Andrej Babiš a také ministr vnitra a nyní šéf ústředního krizového štábu Jan Hamáček. Avšak tento návrh nepodpořila jak opozice, tak ani komunisté. Jak zaznělo z opozice, nouzový stav nechtěla prodlužovat déle, než bylo nezbytně nutné, cituji, prodloužení nouzového stavu bez vysvětlení a objasnění, k čemu ho potřebuje, je mimořádně problematické. Pokud vláda nepřijde s plánem do budoucna, nouzový stav podpoříme naposledy, vyjádřil se předseda ODS Petr Fiala. Zmiňme také to, že pro prodloužení nouzového stavu do posledního dubnového dne se vyslovilo celkem 90 poslanců, proti se vyslovilo 5. Předseda ODS Petr Fiala se k odhlasovanému prodloužení nouzového stavu vyjádřil i na Twitteru. V současné situaci je prodloužení nouzového stavu do konce dubna kompromisem. Věřím, že vláda během této doby konečně představí svůj plán dalších kroků a uvolňování restrikcí, jak jsme je dnes k tomu znovu vyzvali. Lidé musí vědět, s čím mají počítat. Opozice vládu kritizovala za to, že nemá jasný plán a vizi a neřekla ani občanům o tom, ani poslancům. Hamáček však reagoval prohlášením, že plán v této situaci ani vláda mít nemůže, jelikož se každý den všechno mění. Já bych panu Fialovi, Petrovi Fialovi, doporučila, aby si koupil věšteckou kouli a pak mohl věštit, jak to bude do budoucna s koronavirem vypadat. Bylo by to určitě velmi přínosné pro všechny. A zvláště pak pro něj, protože křeslo, co by předsedy ODS, se silně houpá. V další zprávě se podíváme ještě do Spojených států, ale z jiné perspektivy. V pondělí americký prezident Donald Trump podepsal výnos, který potvrzuje právo Američanů na těžbu kosmických zdrojů. Během 6 měsíců mají USA s dalšími zeměmi projednat dohodu o využití, průzkumu a těžbě přírodních zdrojů na měsíci a jiných kosmických tělesech. Spojené státy si přivlastňují právo, které jim nikdy nikdo nedal. Je to pirátství, nikoli vedení, sdělil na Twitteru Alexej Puškov. A ještě se podíváme ve Spojených státech, jak to vypadá na Miami Beach během epidemie koronaviru. Koronavirus se šíří po celém světě. Největší města USA se změnila ve města duchů, která se během dnů naprosto vylidnila a nyní jsou prázdná. Největší města USA jsou úplně prázdná. Sputnik má dokonce k dispozici živé záběry z kdysi rušných ulic Miami Beach. Ve městě jsou kvůli karanténě uzavřeny obchody, restaurace, hotely, fitness, centra a kina. V další zprávě máme vyjádření Václava Klause staršího k odstranění sochy maršála Koněva. Bývalý prezident Václav Klaus se ve svém komentáři na webu iDnes
www.cz zaměřil na současnou situaci ohledně COVID-19 a také nezapomněl na odstranění Koněvovy sochy. K tomu došlo 3. dubna během trvajícího nouzového stavu v zemi. Tuto akci starosty Prahy 6 označil Klaus za drzost a zbabělost téměř neznámých rozměrů. Velmi pozitivní zpráva. Pomůže země vycházejícího slunce Česku, Japonsko bezplatně hodlá poskytnout 20 zemím protivirový lék. Ministr zahraničí Japonska Toshimitsu Motegi oznámil, že Tokio plánuje dodat do 20 zemí bezplatně protivirový lék Avigan, který aktuálně absolvuje stádium klinických zkoušek proti koronaviru a podle názoru čínských odborníků se může používat na jeho léčbu, oznámil The Japan Times. Budeme pracovat se zainteresovanými zeměmi, abychom na mezinárodní úrovni rozšířili rozsah klinických zkoušek Aviganu, prohlásil ze své strany Toshimitsu Motegi. Podle informací Japan Times. Okamura přijal Foldinu do poslaneckého klubu SPD. Bývalý místopředseda ČSSD a poslanec Jaroslav Foldina se stal členem poslaneckého klubu SPD před mimořádnou schůzí sněmovny. Vstup Foldiny do SPD oznámil předseda hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura. Vážení a milí posluchači, a na závěr zpráv tady máme jeden bombónek od Ivana Davida. Vypereme v něm prádlo Kateřině Konečné a podíváme se do Europarlamentu. Případová studie Kateřina Konečná. Průzkumy veřejného mínění jsou-li prováděny metodicky korektně a také korektně interpretovány, dávají jakýs takýs obraz o stavu mínění občanů, ale neříkají nic o lidech, kteří se na tvorbě veřejného mínění podílejí. Zde pomáhá v uvozovkách případová studie, jakési kauzistiky v politické psychologii hodně používané. Až do minulého týdne jsem se Twitterem příliš nezabýval, avšak četné citace twitterových sdělení mě přesvědčily, že mohou být velmi užitečným zdrojem poznání. Jak ti lidé myslí, když dospívají k takovému závěru? Začnu se tedy Twitteru více věnovat, přirozeně také lidem, kteří mi věnují pozornost. Všímat si jich musím, nutí mě k tomu, tedy já jim budu věnovat svoji laskavou pozornost. Na Twitteru Kateřiny Konečné mě zaujalo několik tweetů charakterizujících její stav mysli. Tohle by nemělo zapadnout Evropské středisko pro prevenci a kontrolu nemocí. ECDC odvádí skvělou práci a málo kdo o této agentuře Evropské unie slyšel. Agentura přitom za 15 let existence prokázala svoji absolutní nezbytnost pro občany Evropské unie. Velmi pozoruhodné Evropská unie, která nám za naše peníze propaguje na každém kroku, má dokonale utajenou v uvozovkách skvělou instituci. Věřím, že je nezbytná. Otázka zní pro koho. Proč nás paní poslankyně neseznámí s výsledky rozpočtem ECDC? Ještě paní Kateřina Konečná dodává. V minulém období jsem byla kontaktní osoba pro tuto agenturu v Evropském parlamentu, tedy kontrolní pravomoc Evropského parlamentu, a mohla jsem ji tak lépe poznat. Práce s ECDC mi umožnila přímo se podílet na řešení epidemie viru Ebola a Zika, což byla velmi intenzivní, ale naplňující činnost. Paní Kateřina Konečná intenzivně pracovala jako kontaktní osoba Evropského parlamentu, ale přesto o této agentuře v uvozovkách málo kdo slyšel.
Více o této agentuře si dnes povíme. Až do tweetu kolegyně Kateřiny Konečné jsem netušil, že existuje nějaká taková agentura mezi stovkami jiných orgánů Evropské unie. Když v době epidemie prakticky nikdo nic neví o instituci, která byla zřízena k boji proti infekčním chorobám, tak to asi není nejlepší vizitka její práce. Dále nás paní Kateřina Konečná na svém tweetu seznamuje s tweetem Europarlamentu, že 136 týmů pracuje a spolupracuje díky fondům Evropské unie na vývoji diagnostiky, vakcín a účinné léčby. No to je skvělé, Evropská unie vybrala peníze a pak je zase rozdělila, v tomto případě možná i na něco užitečného. Transakční náklady jsou sice vysoké, asi jako když koloniální mocnost pomáhá bývalým koloniím, ale je to lepší než podpora imigrace nebo zeleného údělu. V dalším tweetu paní poslankyně Kateřina Konečná projevuje lítost, že v této smutné době se musíme zabývat v uvozovkách Brexitem a že v době jednoty a solidarity Evropské unie musíme poprvé diskutovat o rozdělení Evropské unie. Stanovisko její frakce Sjednocená evropská levice a severská zelená levice GUEN GL je jasné a pevné ve prospěch našich občanů a velkopáteční dohody v závorce Severní Irsko. V dalším tweetu nám Kateřina Konečná sděluje, že Evropská unie podporuje výzkum vakcíny proti COVID-19 a vývoj účinnější diagnostiky a dalších způsobů, jak pandemii zpomalit. To je velmi laskavé, nabízí video o spolupráci Evropské unie s farmaceutickým průmyslem a tak dále. Evropská komise tedy podporuje z vašich a z našich peněz výzkum. Jehož výsledky využijí privátní farmaceutické firmy k výrobě vakcíny, tedy možná, kterou nám pak budou prodávat. To je takové hezké partnerství. Na dalším tweetu lze rozeznat na obrázku smějící se tváře členů frakce GUEN GL, kteří děkují všem, bez kterých by se současná situace nedala zvládnout. Bla, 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 to je velmi šlechetné. A hlavně to nic nestojí, jen nafotit pár lidí pro jejich sebeprezentaci. Co z toho plyne? Kateřina Konečná obhajuje nesmírnou užitečnost až nezbytnost Evropské unie, která pomocí našich peněz utajenými agenturami zachraňuje situaci. Je to, jak se kdysi říkalo, v linii strany. V tomto případě frakce, v níž členkou Kateřina Konečná je tedy GUEN GL. Tuto linii nejlépe vystihuje sebeprezentační předvolební projev kandidátky na funkci předsedkyně Evropského parlamentu poslankyně Sira Rego z 3.7.2019 sdělila, že bude stát na straně pracujících, nikoli lobby nadnárodních společností. Odmítá Evropu hradeb, hodlá bránit neofašismu, je proti vykořisťování pracovníků a přírodních zdrojů planety. Stěžuje si na nejistotu a nerovnost a klimatickou nouzi. Evropská unie je málo zelená, proto navrhuje vytvoření Výboru pro mimořádné situace v oblasti klimatu, tedy vedle Výboru pro životní prostředí. Neoliberální politiky Evropské unie vyvolávají monstrum fašismu, xenofobie, rasismu a machismu. Nedovolíme tomuto parlamentu nenávistné projevy a ospravedlnění porušování lidských práv. Stěžuje si na zatčení hrdinky Caroly Reckett, jejíž v uvozovkách práci chce kriminalizovat Salvini. To je ta, která protizákonně dovážela do Itálie ilegální migranty. Parlament musí od nynějška poskytovat právní krytí všem, kteří jsou pronásledováni za záchranu lidských životů. Víme, že feminismus je skvělým protijedem, který zastaví fašismus. Při těchto slovech ukazovala na sektor sálu, kde sedí vlastenecké strany. Chceme feministické politiky. Chceme, aby feminismus byl základem společnosti. Přihlásila se k partizánům z druhé světové války, žádá Evropu míru a solidarity, na závěr přidala zdviženou pěst pravé ruky.
Z tohoto blábolu, který je směsicí tradiční radikální levice, z níž nejmenší parlamentní frakci zbývají jen planá gesta a nové levice s jejím zeleným fanatismem, zuřivou podporou imigrace, feminismem a starostí o rovná práva všech pohlaví a hlavně naprostým ignorováním reality. Jaký závěr z toho Guenjiel činí, je třeba vybudovat jednotnou Evropu bez hranic, národů a států. Možnosti jejich chápání přesahuje skutečnost, že právě to je zárukou, že Evropa nebude solidární a sociální, ale jak říkají globálním problémům, nelze čelit nacionalismem. Kateřina Konečná si v žádném případě nemůže dát na stůl českou vlaječku. Byla by ze své frakce okamžitě vyloučena pro fašismus a xenofobii. Nemůže ani ceknout proti imigraci a musí pro ně hlasovat, což také učinila. Nesmí mít námitky proti gigantickým výdajům na ekonomicky a sociálně likvidující zelený úděl. Musí ho podporovat a ona to ví. Ale alespoň před volbami potřebuje podporu voličů KSČM a ti jsou snad bez výjimky naopak vlastenečtí. Ze dvou principů marxismu, leninismu, proletářský internacionalismus a socialistické vlastenectví první zmizel a z toho druhého zbylo jen vlastenectví. Aspoň nějaké, jako za první republiky, je lepší než žádné. Ti se nesmějí dozvědět, jak je to ve skutečnosti s Evropskou unií a jak je to s frakcí Guenjiel. Kateřina Konečná má štěstí, že si její frakce nikdo nevšímá a o Evropské unii se v mainstreamu píše jen pozitivně. Co s tím? Chci být poslankyně? Musím v Evropském parlamentu držet basu s těmi fanatiky a prosazovat imigraci. Zelený úděl, genderismus, boj proti národním státům a vlastencům a hlavně nerozbornost Evropské unie. Ale doma pak musím tvrdit, že pilně pracuji na reformě Evropské unie. Na strašně užitečných a důležitých projektech bez Evropské unie nemožných a že na srdci mi leží zájem České republiky jako národního státu. Předvolební diskuzi ve Štětí se před domácími voliči zaklínala. Evropská unie se má maximálně reformovat. Jí v tuhle chvíli vládnou nikým nevolení byrokraté. Jsem věčný kritik toho, co nám Brusel posílá. Problém ale prý je na straně České republiky. Kdyby ministři makali tak, jak mají, já nejsem žádný obhájce Evropské unie. Všechny případy, které jste uvedl, pálila my, jsou naše vlastní české průsery. Pojďme se bavit, jak Evropskou unii měnit. Pojďme se bavit, jak ji rozbít. Pojďme se bavit o tom, co děláme blbě my. Bájila o přímé demokracii, kdy lidé seberou určitý počet podpisů a přikážou té komisi, aby se tak chovala. Chceme, aby Evropská komise ztratila řadu svých kompetencí, aby Evropský parlament měl legislativní pravomoc. Je to neskutečná ostuda, že ji do této chvíle nemá. Těch kroků, které bychom rádi v těch reformách otevřeli, je mnoho. To je náš velký úkol vrátit Evropu lidem a vzít ji těm, kteří rozhodují na základě kamaráčovtů, peněz, moci. To nás čeká a budeme o to bojovat. Za rok v Evropském parlamentu jsem si nevšiml sebemenšího náznaku takové vážně míněné iniciativy. Možná se o tom diskutuje v kavárně. Zároveň bychom si představovali, aby Evropská unie dělala lépe a méně, protože my chceme vrátit řadu kompetencí suverénním členským státům. To už je čirá lež, naopak. Její frakce Guenjiel je ostře proti. Ten problém, co mě minulý týden dostal, je fakt ta dvojí kvalita, která se fakt nepovedla. Komisař se prostě rozhodl, že rada musí rozhodnout jednomyslně a my jsme věděli, že v tu chvíli jsme v háji, protože ti Němci a Rakušané nám to nikdy nepodpoří. Tak z toho celá ta kvalita vypadla. Takže přestože na tom x kolegů pracovalo neskutečně dlouho, oni ti kolegové ve frakci vám to prostě nevěří. Na tom příkladu chci ukázat, jak bezbřehé kompetence té komise jsou. Ano, tak to reálně je. Nelze dosáhnout ničeho,
co jim se nelíbí a proto nelze dosáhnout jakékoliv reformy Evropské unie. Kateřina Konečná svým způsobem reflektuje i byrokratickou náročnost Evropské unie. Normální malá obec si nemůže napsat projekt, ale to je průser České republiky. Tak do prčic, kde je ten problém? Zdůrazňuje, pro mne je národním zájmem být suverénním státem se suverénní zahraniční politikou. Voliči, moji vlastní, mi píšou, proč nechci jako SPD odejít z té Evropské unie. To je ta správná volba. Lidi mi na mém Facebooku píšou, SPD jako jediná strana chce odejít z Evropské unie. Jediná strana SPD chce odejít z Evropské unie a proto ji budu volit. To je standardní příspěvek vašeho člena na mém Facebooku. Ale frakce Kateřiny Konečné, v uvozovkách fašisty, tedy vlastence, kteří chtějí suverénní národní stát, nenávidějí. Těžký život s dvěmi tvářemi. Tolik příspěvek od Ivana Davida a zároveň i poslední příspěvek v dnešních bleskových zprávách. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová, Martin Dukát a přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů.